Městská společnost CZT Valašské Meziříčí dodává teplo 191 odběratelům do 199 odběrných míst. Stěžejním uzlem celé soustavy je výměníková stanice v ulici u nákladního nádraží. Zde jsou umístěna oběhová čerpadla městského horkovodního systému, náročná na spotřebu elektrické energie. Střecha budovy je nyní pokryta 60 fotovoltaickými panely. Je použito atypické technické řešení, možná, že si všimnete z toho záběru, že ty panely kopírují ten oblitvar střechy, čili jsou elastické, jsou to flexipanely, které tady byly použity z důvodu statických únosností té konstrukce. Výkon celého toho systému je zhruba 25 kW a za rok by měla tato fotovoltaika dodat více než 20 MWh elektrické energie pro čerpadla a technické vybavení, které jsou částí tady této stanice, což je zhruba 15% celoroční potřeby toho elektrického výkonu, který tato stanice potřebuje. Přínos pro nás, nemusím koupit 25 až 30 MWh elektrické energie, je 150 až 200 tisíc korun za rok. Zde tento červený panel je měnič, který jednosměrný proud, který vyrábí fotovoltaické panely, převádí na střídavý proud o 50 Hz. A ten pak jde z tohoto zařízení přímo do naší spotřeby. Teďka vyrábíme 778 W. Vyrobeno tady je od začátku roku 328 kW. A ukazuje nám to tady veškeré věci, jak ten měnič pracuje. Tady jsou rozvaděče, které v podstatě máme 4 segmenty, 1, 2, 3, 4. Na každý segment je 15 panelů, 4x 15 je 60 panelů je na střeše. A je to tak rozděleno, kdyby se cokoliv stalo na jednom, jedné té to soustavě, tak další tři můžou jet a tam se může opravovat. Ne, že nám to vyhodí celou fotovoltaiku z provozu pryč. Je to investice CZT, stála 900 tisíc korun bez DPH. Návratnost bez dotace je zhruba 6 let. Máme však požádáno o dotaci a já věřím, že by to mohlo dopadnout dobře. Potom by se ta návratnost zkrátila na 3 roky. Díky nové fotovoltaické elektrárně dojde rovněž k úspoře emisí, a to 11,5 tuny CO2 ročně. Fotovoltaika bude mít ve Valašském Meziříčí zelenou. Město má projekty a plánuje další fotovoltaické elektrárny, a to na svých jak městských budovách, tak na sportovištích. Konkrétně se jedná o budovu městského úřadu na Soudní ulici, dále se jedná o budovu Zašovská a v neposlední řadě o budovu Kina Svět, nebo chcete-li knihovny, kde také máme připraven projekt na instalaci fotovoltaických panelů. Určitě, co se týče výkonu, počítáme s tím, že jeden z největších projektů by mohl vzniknout v areálu zimního stadionu, což je společně s atletickým stadionem a s ubytovnami, které tam jsou, místo, které je energeticky nejnáročnější. Využití fotovoltaických elektráren a sluneční energie na budovách města je rozhodně správná cesta.